Ahoj, děti, podíváme se na stranu 30, na úvodní žlutý rámeček. Co tady je? Sčítání, ale přičítáme trojciferná čísla, a to už je hodně náročné pamětné počítání. Tak jdeme na video, abychom si to postupně vysvětlili. 246 plus 400. Takže přičítáme pouze celé stovky, změní se počet stovek. 200 plus 400, to vím, že je 600, takže 246 plus 400, 646. Tady je důkaz na číselné ose. Přidáme těžší příklad, 246 zůstává, plus 400, ale 30 navíc. Takže si 430 rozdělíme na stovky a desítky a postupně přičteme. Takže máme zkušenost z minulého příkladu. 246 plus 400, 646 a teď k tomu přidáme 30, 676. No a ten nejtěžší příklad, 246 plus 432, rozdělíme na stovky, desítky a jednotky a postupně přičteme. 246 plus 400. 646 plus 30, 676. A nyní k tomu ještě dvě přidáme, 678. To byla první série příkladů. Druhá, 672 plus 200, dvě stovky, 872. Další příklad, 672 plus 210. Takže 210 rozdělíme na. Stovky a desítky a postupně přičteme. 672 plus 200 je 872 plus 10. Změníme pouze počet desítek. 882. No a ten nejtěžší příklad. 672 plus 215. 672 si najdeme na číselné ose, aspoň přibližně. A 215 rozdělíme na stovky, desítky a jednotky a postupně přičteme 672 plus 200, 872 plus 10, 882 plus 5, 887. Ano, čili když to skočím na jednou, plus 215 rovná se 887. No a ukážeme si to na penězích. 600, 70, Dva. Tak, plus 215 rozděleno na stovky, desítky, jednotky, 200, 10 a 5, 15. No a přidáme stovky ke stovkám, desítky k desítkám, jednotky k jednotkám, no a spočítáme 800, 87. Tak závěrečný přehled. No a my se podíváme do cvičení 1, kde si to vyzkoušíme. 327 plus 300. Přičítáme pouze celé stovky 627. 327 to nám zůstalo, plus 300, ale ještě 40 navíc. Takže k tomuhle tomu součtu plus 300 rovná se 627. Přidáme 40, takže to je 667. 327 plus 341. Plus 300, to bylo 627, plus 40, 667 a ještě plus 1, 668. Jdeme na část B. 311 plus 338. Takže já to udělám takhle. 311 plus a teď to rozdělím na stovky desítky jednotky. 300. 30, 8. A postupně přičtu. 331 plus 300 je 611. 300, 311 plus 300 je 611. Přeřekl jsem se, omlouvám se. Plus 30 je 641 plus 8 rovná se 649. Tak, Tady další příklad. 551 plus 236. 551 plus a teď to rozdělím. Stovky, 200, 30 a 6. Tak a tady mám už málo místa nahoře. Tak to zkusím v hlavě, budu to mít trošku těžší. 551 plus 200. 751 plus 30. 781 plus 6, 787. Tak. 468 plus 131. No a já si to rozložím jenom v hlavě. Takže 468 plus 100, 568 plus 3598 plus 1. 599. Tak, máte tři možnosti, jak to můžete pamětně počítat. Rozklad. A tady si budete psát mezi výsledky, dílčí výsledky, nebo si to rozložíte a počítáte to v hlavě, a nebo to budete počítat zrovna v hlavě, jenom si to takhle budete odtrhávat. Tak si to vyzkoušíme v C. 272 plus 226, takže počítejte. 272 plus 200 rovná se 472 plus 20 492 plus 6 498. Tak, teď to trošku stížím, nebudu psát tohleto. Jedeme. 625 plus 100, ano, plus 50 a ještě plus 4. Takže se to rovná 779. No a tenhle, ten vám budu jenom ukazovat obloučky a vy to vypočítáte sami. Takže 336 plus 533. Tak snad jsem moc nespěchal. Rovná se 860. 9. Tak to by pro ukázku stačilo. Podíváme se na řešení. Zkontrolujeme. Tak jsem rád, že jsem se nikde nesplet. No a vy tady máte ještě další příklady, na kterých si to můžete vyzkoušet. No, těžký to není, ale na tu představivost, představit si ty dílčí výsledky, to není žádný, nic moc lehkýho, no ale já vám věřím, vy to zvládnete.